ahoj, dneska s vámi vybalen ten malý obchod, zase od Playmobilu. Má to číslo 6672 a je to docela maličký. Takhle to vypadá zepředu. Teď vám to ukážu zezadu. Potom tady takhle máme dva takové obrázky, jednou co se s tím dá dělat a potom je tam taková malá hračka. A potom tady takhle z druhé strany je ještě taky obrázek. A je to od série Summer Fun. A to teď otevřeme a potom vám ukážeme, co je vevnitř. Tak teď to otevřeme. A už je tady zase hodně částí. Tady takhle máme třeba horní část, střechu. Tady takhle máme první regál a druhý regál. Tady takhle máme třeba tácek a pizzu. Tady takhle máme panáčka. Tady takhle máme různé všechny možný. Tady takhle máme návod. A tady takhle máme paní. Tak jo, teď vám to ukážeme, jak se to postaví. A tak za chvilku. Tak jo, my jsme se teď předpřipravili a teď vám ukážeme, jak se to dělá. Tady takhle si dvě věci si dáme k sobě a na to položíme, dáme taky teď ještě tu střechu. Nejdřív jednu část, potom druhou. Tak si to různě můžeme šoupat. Tak a teď asi tam začnu dávat všechny možné věci. Já bych řekla, že asi začne s pečivem. Takovýhle dva kousky trámy se takhle nahoru. Potom tady taky máme ještě pizzu. Potom tady taky máme stojan s pitím. Ten dám asi taky sem. A k tomu máme taky takový malý pohárky. Potom tady máme takové stoly. Jeden a druhý dáme ještě dohromady. Tak, máme druhý. Potom tady máme zmrzlinu. Potom tady máme všechny možné pomůcky na plavání. Máme to pro dospělé a pro děti. Always. To se mi nechce nepovedlo. Potom tady máme různé takové prospekty. Potom tady máme kasu. Různé lahvičky. Potom tady takhle máme takový malinký stojan, kde se kupuje jídlo. A tady takhle už různé vybavení. K tomu máme kečup a majonézu. Potom nějakou hračku.
Tady máme jednu další plavací pomůcku. Hračky. Tady máme ještě křidýlka. Teď přijdu na řadu panáčci. Tady takhle je pánek, který tady obsluhuje. A tady máme paní, která právě asi nakupuje. A taky tady máme takovéhle malé misky, do čeho se dají dát buď ty párky nebo hranolky. A pokud se vám to video líbilo, tak se podívejte i na další a když tak mi dejte palec nahoru. Tak ahoj, zase příště!